Sebe neukážeš? Ne. Proč ne? Je špatně. Stydíš se? Jo, za sebe. Ty vole, dobrý, já se pokakám. A teď se něco stane.
nás honí a píču z toho maj. Jo, jdu po nás. Není bordel, na přechodu, no. Na přechodu stojíme, no co jde? Co? Hodíš mi dám? No to taky zažaluju, no, hodím u prdeli. Tak to tam mývali, že to pěle. Čau.
Jej, to mě teče máte. Oni tam stejně když budou, stavíš se. Já vím, no a což tam budou. Do domy já jsem říkala. Opět. Jo, pivka by bavla. Jak to děláš? Mě prvý král. A ty? Kolik vás tady pivko? Tak co, Kubo, když to máš pocit? Mám z toho pocit, že vole, jsou to prodíči chlupatý, je to srný. Ale to bylo. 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 Ale